Televize Barrandov uvádí Jake a Tlusťo. V hlavních rolích v českém znění Jiří Tomek, Daniel Dítě, Jiří Dvořák. Přístaviště mám pod kontrolou. Na pár piv a koukneme se na nový tanečnice? Ne, díky, Píte. S tebou je teď pěkná nuda, víš to mi. Jo, to vím. Tady jedou zábavní hoši. Renko, co kdybys nám trochu pomohl a ušpinil si ruce? Jasně vtipný. Hoď mi jich tam 12, jo? Nehodím. Asi mám něco s ušima. Kdo pro mě chce makat, ten takhle mluvit nebude. Pokud se mám otočit, než ty věci zmizej, tak klidně. Ale krást pro tebe nebudu, jasný? Dobře, ty chytráku, tak padej. Budeš teda hrabat. Uvidíme, jak ti bude po kolena ve smetí. Trhni si, Renko. Já končím. Když odejdeš, už se nevracej. Tak slyšíš mě? Nespouštěj toho hajzla z očí. Já nevím, z čeho máš strach. Bude to procházka růžovým sadem, jenom se tam musím ukázat. Všechno je pod kontrolou, nebude nic... Tvoje svědectví pošlo Analýho na dlouhých 20 let za mříže. A ten chlap má na Havaj hodně přátel, Jakeu. Policisté, co tě vyzvednou na letiště, se jmenují Thompson a Wells. Budou tam ve 3 hodiny. Co je zas pro boha tohle? Tommy? Ahoj! Tommy! Ty ho máš? To není možný. To bude nejspíš tvůj přítel, že? Promiňte, Tommy, to je můj šéf, státní návladní McCabe, můj přítel Jack Stiles. Moc mě těší. Vyrůstali jsme spolu, všichni mysleli, že je můj bratr. Hned jsem si všiml jisté podoby. můžeme, dovolíte, pane? Ale prosím, jděte. Děkuju, pojď. Naschle, a těšilo mě. Kde jsi byl? Na spoustě míst. Mluvil jsem s tebou, když jsi byl v Key West. Tak to už bude rok a půl. Chci ti taky vrátit těch 500, co Hele, to nespěcha. Jsem rád, že jsi tady. Rád tě vidím. Vypadnem. Jo. Co si dáte, pánové? Já pivo. Já sodovku. Ano. Abstinuješ? Tak měsíc. Už jsem. Nechci zas probouzet opřenej o skříň a nevědět, kde jsem a kdo jsem. Chci se vrátit k rodině. Bezvadný, Tommy. Jak se má Elisa a malá... Becky. Becky.
Yeah. Díky. Tommy Brennan má dceru. Ta je krásná. Ano. A kdy je poznám? Dám ti vědět. Víš, já sám jsem je neviděl 6 měsíců. Proč? Víš, Dereku, já jsem pro ně nebyl dost dobrý. Je to těžký vrátit se zpátky do života, když jsi byl tak dlouho na samém okraji. Myslel jsem, že se kdykoliv vrátím, že dveře jsou otevřený. Nebyly. Byla tu najednou žena a dítě a spousta odpovědnosti. Začal jsem znova. A taky drogy. Utekl jsem. Slíbil jsem, že přijdu, až se trochu zrovna. No a? Bylo to dobrý až do dneška. A proč? Já jsem pracoval v přístavu a... A? Tommy Brennan, velká huba, letěl jsem. To je jedno. Ta práce mě stejně nebavila. Platili dobře. A mám teď životní pojistku. Za pár týdnů jsem chtěl sebrat Becky a Elisu a odjet odtud. Prostě začít znovu někde jinde. Já chci mít normální život, Dereku. Ještě pořád ho můžeš mít? Ne? Jasně. Buenas noches, Hector. Ahoj, Tommy. Nějaké vzkazy? Ne. To už je fuk, protože já totiž hned ráno odjíždím, tak adios, amigo. Ahoj. Měj se dobře. Hele, kam jedeš? Jedu domů, Hectore. Já jedu domů. Jo? Jo, už jdu. Nejsi moc přátelský, Tommy. Co chcete? Moc kecáš, víš? Počkej. Ať nám to náš odborář nejdřív vysvětlí sám. Co vám mám vysvětlit? Po tvém výstupu v přístavu jsem měl velice špatný pocit z našich vztahů. Tak tě Renko sledoval. Jestli hned nevypadnete, tak zavolám policajty. Mluv, co jsi řekl návladní? Já jim tam vůbec nic neřekl. Ty jsi jenom zaskočil na kafíčko, že mám pravdu? Pracuje tam jeden můj přítel, jenom jsem ho navštívil. A tvůj přítel je náhodou státní zástupce. Náhodou je. Takovej by se s tebou nezahodil. Řekni pravdu. Nelži mi, chlapče, to se nemá. Říkám vám pravdu, věřte mi, já vám přísahám. No, když přísáháš, tak mluvíš pravdu. Promiň. Myslel jsem, že si nás udal. Tak na. Ať vidíš, že se nezlobí. Počkejte. Dereku, víš, našel jsem u něj tvoje jméno.
Tommy. Sakra, sakra, sakra! Přítel? Dneska jsem s ním mluvil. Toho srazilo auto? Ne, vypadl z okna v pátém patře. Cože? Nechal dopis. Co se to tu děje? Asi spáchal sebevraždu. Tommy se sám nezabil, pane McCabe. A co kdyby si teď vzal pár dní volno? A jel k moři. Já nechci jet k moři. Chci, aby se to vyšetřilo. Dereku, nedošlo k žádnému vloupání. A otisky prstů patří jen Pokojské a tvému příteli. To nic neznamená. A nechal dopis. Napsal nám svojí vlastní rukou, proč to vlastně udělal. Já jsem s ním přece mluvil. A on chtěl svůj život změnit. Měl ženu a malou dcerku. Dereku. Byl šťastný. Vy jste ho neznal. Ty ano? Sám si mi říkal, že už si ho dlouho neviděl. Dobrá, dobrá. Ale proč by za mnou po takové dlouhé době chodil, kdyby měl v úmyslu se zabít? Možná se chtěl jen rozloučit. Chceš pomoct, Becky? Dokážu to sama. To určitě. Děkuju. Becky, honem domů. Mami. Pojď, bude pohádka. Hodná holka. Eliso, jak já... to, že ji znáte? Jsem Derek Mitchell. Ten Tommyho přítel? Ano. Jasně, promiňte. On mi o vás tolik vyprávěl. Ale teď bohužel není doma. Já vím. Viděl jsem ho včera. Kde? Jak vypadal? Jak se má? Sedneme si. Tak co je? On je mrtvý. Co? Je mi to líto. To ne. To ne, to je omyl. Bohužel není. Psal mi každý den, napsal by přece, že je nemocný. Byl zdravý. Tak to byla nehoda? Policie myslí, že sebevražda. Sebevražda? Ne, tak... takhle by nás nikdy neopustil. Chtěl už se brzy vrátit domů, psal, že budeme šťastní. Slíbil mi to. Hej, mami, co ti je? To nic, Bek. Mluvil jsem s tím nočním recepčním v hotelu. Říkal, že dva neznámí chlapi jeli výtahem nahoru pouhých 20 minut předtím, než Tommy zemřel. No a co? Vždyť v tom hotelu bydlí víc než 100 lidí. Byli to něčí přátelé. Jo, nebo ti, co Tommyho zabili. Prohledali jsme to tam už několikrát a nic. Hele, vím, že to byl tvůj přítel, ale případ je uzavřen. A co jeho žena? Ta taky nevěří, že se zabil. A co čekáš jinýho? Máš děti, viď? Měl dítě, Denisy. A pojišťovna přece nevyplatí nic, když je to sebevražda. Tak o to ti jde? Ne. Četl jsi pitevní zprávu? Ten chlap měl nos plný kokainu a játra celý stvrdlý od chlastu. Takže promiň, Dereku. Tvůj přítel byl vyřízený. Neunesl život, tak odešel. Skončil to sám. Včera jsem ho viděl, Denisy. Mluvili jsme spolu 2 hodiny a on byl v pohodě. My jsme se smáli. A co? Ty myslíš, že bys to na něm poznal? Ano. Ano. Denisy, my jsme spolu vyrůstali. Já ho znal. Nejsi psychoanalytik, jsi právník. Tvůj přítel Tommy se prostě zabil. A musíš se s tím smířit, nebo tě to zničí.
Co kdybys šel dneska večer k nám? Hm? Dáš si večeři a můžeš zůstat třeba přes noc. Luisa tě moc ráda uvidí. Ne, díky. Vážně. Dej na sebe pozor. Haló? Ahoj, Jakeu. Ahoj, Dereku. Co je? Nebudím tě? Ne, ty ne, zvonil mi to telefon. Co je? Víš, ten chlápek, co byl za mnou, můj přítel zemřel. Cože? Všichni si myslí, že je to sebevražda, ale Jakeu, to byla vražda. Jenže je tu nemůžu přesvědčit, aby s tím něco udělali. Máš svědky nebo důkaz nebo něco takového? To nemám. Vím, že pracoval v přístavu. Musím něco udělat. Já teď nic dělat nemůžu, ale až se zas vrátím, dám se do toho. To nepočká. Hele, zatím to nech, neber si to tak, víš, dej na mou radu. Jakeu, nemůžu jen sedět a nic nedělat. Ty do toho půjdeš, ať ti řeknu, co chci, viď? Jo. No jasně. Tak teda poslouchej. Uděláš tohle. Božďo! Co je? Derek. Potřebuji volno, pane McCabe. Přeji dobré jítro, pane McCabe. A promiňte, že vás obtěžuji tak brzy, pane. Dáte mi ho. No tak pojď dál. Tak co je s tím Wilsonovým svědectvím? Nemám ho. Ten chlap na tebe hodinu čekal. Vzal to, Michael. Promiňte. Mluvil jsem s Jakem. Takže ty přesto vyšetřuješ tu sebevraždu. Ano. Dereku, já na tebe teď vůbec nebudu křičet. Ani tě kárat. Protože totiž dobře vím, jak moc se tě to dotklo. Ale už je po všem, Dereku, je to hotovo, ukončeno, už se toho musí zbavit. Víš, jinak to pro tebe může být velice nebezpečné. Já už budu muset jít, pane McCabe. Ty mě vůbec neposloucháš, viď? Víš, možná, že bych ti našel někoho, kdo by to vyšetřil. Ne, tohle musím já, pane McCabe. Já sám. Jdi. Tak padej. Děkuju. Dereku. A buď opatrný. Přání? Jo, pracoval u vás nějaký Tommy Brennan. Hledám někoho, kdo by ho znal. Hledejte. Máte všechny z odborů v počítači? Proč? Vy snad píšete knihu? Tak máte ty údaje. Jo, možná. Ty, hele chlapče, to je proti předpisům. Už jen to, že se tu s tebou vybavuju. Tak. Nemusíte nic říkat. Najděte jméno Tommy Brennan a natočte to na mě.
není tam. To proto, že tam ani nebyl. Já to musím vědět, nikdy jsem o něm neslyšel. Hej, chlapče, a nechceš, abych ti našel třeba někoho jinýho? Oni lžou. Hele, tohle je od výplaty. Mm-hmm. A necháš mi to? Ano, ovšem. Halo? Ano. Cože? Tak se uzdrav. Dobře, ahoj. Problém? Za 20 minut mám být v práci a paní, co mi to hlídá, je nemocná. Co já? Ne, to nejde. Ale jde, opravdu. Hele, můžu spát kdekoliv. Klidně usnu na židli. Vždyť je to jen do rána, ne? Děkuju. Děkuju. To mi říkal, že jsi přítel. Dej je čas. Ano. To jsem já, Becky. Maminka šla do práce. Víš, kdo jsem? Derek. Paní, co tě hlídá, je nemocná a tak jsem tu s tebou já. Můj tatínek umřel. Ano, já vím. A maminka říká, že je v nebi. Určitě je. Nebi je tam to nahoře, viď? Lidé si to myslí. Létají tam letadla. Ano, máš pravdu. Zítra teda asi poletíme letadlem za tatínkem. Ano. Pivo a informace. Pivo je za dolar. To druhé nepodávám. To je Tommy Brennan. Hledám někoho, kdo by ho znal. Neznám. Halo. Pojďte. Prosím. To je banda. Víte, tady je dost uzavřená společnost. Chráníme se tu. Váš přítel pracoval v přístavu? Nejspíš. Chci zjistit, jestli ho někdo zná. A proč? Tommy. Tedy bez urážky, pane, ale vy nám klidně můžete třeba lhát, že jste jeho přítel. A přitom jste vymahač dluhu, nebo tak. Hele, já bych přece nemohl prásknout svého kolegu z odboru. Ten člověk spáchal sebevraždu. Já chci zjistit proč. Oh, to je mi líto. Ano, jako bych ho znal. Jen nevím odkud. Tak víte co? Nechte mi to tady a já se vám tu po něm poptám. Tady je číslo. A když, tak mi zavolejte, ano? Zavolám. Dík. Bude se teď vyptávat po přístavišti. Myslím, že ten toho nenechá. Tak ho upozorním. Hej, pane! Tady! Co je? Tady ne, tady je moc zvědavých lidí. Půjdem dál. To stačí. Znáste ho? Neznám. Tak o co?
Děkuji. Dobře. Tebe jsem se neptal. Nalomené žebro, možný otřes mozku, nějaké škrábance. Měl štěstí. Je to na nemocnici. Díky. Zeptám se tě teď jenom na jedno. Ty jsi blázen nebo jenom abnormální cvok? Pane McCabe. Nech si pana McCabe. Mohli tě taky zabít. Víš, jak se říká vyšetřovateli, který je tak hloupý, že se jde do takových míst vyptávat úplně sám? Pitomec. V přístavu se něco děje. V každém přístavu se vždycky něco děje. A je to někde blízko, já to cítím. Vážně? Divím se, že teď vůbec něco cítíš. Jdeš od toho, Dereku. Nejsi vyšetřovatel. No jasně. Bojí se mě. Jo, to už jsme viděli. Kdyby v tom nic nebylo, nezmlátili by mě. Já na to přijdu. Do nemocnice. Nikam nejedu. Nic mi není. Nebudu v nemocnici. Počkej. Tak ty tam nechceš. Ne. Tak jo. Dobře, neměl bych, ale vezmu tě k sobě domů, protože chci být s tebou, abych tě mohl hlídat jako jestřáb. Bereš? Jo. Tak pojď. Co je s ním? Ležíš na jeho posteli a to Maxovi hrozně vadí. No. Maxi, měj trochu soucitu, ano. Ten pes je opravdu moc hodný. Tommy nejspíš přišel na něco v tom přístavu a chtěl mi to říct, proto ho zabili. Byl jsi s ním tehdy přes 2 hodiny, tak proč se ti o tom nezmínil? Já nevím. No, vypij to. To je moc dobrý čaj z místní čínské lékárny, víš? A neodejdu, dokud to nevypiješ. To smrdí. Pij. Vtávej. Co je? Kde to jsem? Kdo jsi? Co? Tvé jméno. Vy jste zapomněl? Ne, já jsem nic nezapomněl, ale kontroluju funkci tvého mozku. Tak se to dělá, víš? Při každém podezření na otřes mozku tě mám po pár hodinách budit a zjistit reakci. Tak kdo jsi? Derek Mitchell. Hodnej. Díky. Za málo. Dobrou. Nesu snídaní. Sakra stalo. Ale Maxi, co se to s tebou děje? No řekni vážně, jsi na sebe pyšný? Neříkal jsem ti, abys mě hned vzbudil, kdyby odcházel? Neříkal jsem ti to? Ale jdi. Koho tu nevidím. Ahoj. Ještě pořád ty kočičky, takže reš jako ti ostatní kreténi kola. Asi tě už nebaví život, mazáku. Víš, mám tu ještě nějakou nutnou práci, tesně. No, myslel jsem, že to stačilo, ale když chceš, ještě rád ti vyhovět. Tak půjdeme? Jdi první.
Ukáž se. Moc zvědavých lidí, kousek dál. Kam budeš chtít? Jste zatčen, pane. Překvápko. Máte právo nevypovídat. Pokud se vzdáváte práva nevypovídat, všechno, co řeknete, může být a bude použito proti vám u soudu. Když jste býval profesionálním boxerem, že ano? Ano. Tak to je bráno jako ozbrojené přepadení. A za to teda budete sedět pořádně dlouho. Za co? Hleděl jsem si svýho, ten chlap se chtěl sám rvát. A vy myslíte, že porota tomuhle uvěří? S vaší rváčskou minulostí? Probuďte se. Napadl jste a málem jste k smrti umlátil zástupce státního návladního, víte? Cože? Slyšel jste. Ano, Derek Mitchell je odtud, z mého úřadu. Vy lžete. Chcete mě nachytat? Vy jste to snad nevěděl? Přísahám. Pochopte, myslel jsem, že je to vymahač dluhu a že tam hledá někoho z našich. Ale neříkejte. Je to pravda, tak to říkal Renko. Kdo to říkal? Ptám se vás, kdo to říkal? Larry Renko. Je od nás z odboru. Proč jste řekl Stonovi, aby zbyl Dereka Mitchella? O tom nic nevím. Stone říkal něco jiného. Jeho problém. Ne, to je váš problém. Dal jste zbít Dereka Mitchella, protože jste se totiž bál, že by třeba mohl zjistit, že jste zabil Tonyho Brenna. Já jsem nikoho nezabil. Už je mi to jasné. Vy jste ten vrah, Renko. Já ho ani neznal. Ale no tak, Renko. Nechte už toho lhaní. Vy víte dobře, že jste tam až po uši. Přestaňte zapírat a řekněte, o co tady jde. To je on. To je člověk, co byl ve výtahu tenkrát tu noc, kdy Tommy ho zabili. Víte to jistě? Samozřejmě. Toho už nezapomenu. Věřte mi. No a máme tě, ty parchante. Co jsi řekl? Nic, co si myslíš? Hodnej. Ale nedělej si s tím starosti. Jak to, že ne? Vždyť jsem obviněnej z vraždy. To ti nedokážou. Chlápek z hotelu mě poznal. Ne, ten chlap se zmýlil. Dva lidi odpřisáhnou, že jsi byl s nimi. Viď, Eddie? No. A užívej si. Máš alibi. Díky. Hele, popravdě, Dereku, na podání žaloby to nestačí. Tím chcete říct, že tohle to všechno bylo nadarmo? Ještě jsme přece nenašli jasný motiv. A nemáme věcný důkaz o Renkově spojení s tím zločinem. Udělal to. Ty jsi dobrý právník, Dereku. Kdy už začneš jako právník myslet? Kam jdeš? Už jsem začal myslet. Chci s vámi mluvit. Teď už většinou asi víte, kdo jsem a proč jsem tady byl. Jsem z úřadu státního návladního. Vyšetřuji vraždu Tommyho Brennana. A za tu vraždu byl zatčen Larry Renko. Zabil Tommyho a já si myslím, že někteří z vás vědí kvůli čemu. Když mi nepomůžete, pustí ho. Jo, říkáte si, nač pomáhat tomu Troubovi v kvádru zavřít jednoho z nás. Přesně tak. Larry Renko nebyl jeden z vás. No tak, vzpomeňte si, kdy naposledy musel lézt někomu do zadku, aby mohl dál uživit svou rodinu? No? Kdy naposled ohýbal svůj hřbet pod těžkou bednou? Kdy mu ruplo v zádech, když zápasil s kladkostrojem u nákladového prostoru?
Řeknu vám, kdy to naposled dělal Tommy Brennan. V den, kdy ho zabili. Chci vám tím jen říct, chraňte své lidi. A Tommy Brennan byl váš člověk. Vždyť tyhle odbory jsou vaše. Ti parchanti vám je nesmí vzít. My vám zaručíme bezpečnost, tak čeho se bojíte? Nepotřebují ochranu. A Brennan nebyl jeden z nás. Byl to feťák a lenoch. To ať rozhodnou sami. Dobrá. Tak chcete s ním někdo mluvit? No? No tak do toho. Chce vás vyslechnout. Takže, řekl jste svoje a teď koukejte mazat. Nem. Měl pravdu. Tommy Brennan byl můj přítel, byl to rovnej chlap. A já vím, proč ho zabili. Moc toho po něm nezbylo. Co případ? Dobrý. To nebylo přesvědčivé. No, víme, že Renko byl na místě činu, měl příležitost. Taky je nám známo, že Tommy věděl, že Renko a Moffitt tam nějaký čas kradli. A to je motiv. Co je to? Věděl jste tady pod přísahou, že toho dne, kdy zemřel Tommy Brennan, jste byli spolu s panem Renkem celý večer ve vašem odborovém klubu. Je to tak? Ano. Co jste dělali? No, nebylo to právě zákonné. Jste pod přísahou. Hráli jsme tam poker. A Lorenz Renko byl tedy s vámi od 8 až do půlnoci. Vyhrával. Nemohl jsem ho nechat odejít. Pane Moffitte, řekněte, jak dlouho už vlastně pracujete v přístavu? Už od mládí, tak 30 let. Z toho 15 let jako tajemník a také pokladník. Ano, a v této funkci také, pokud se nemýlím, rozhodujete, kdo bude a kdo nebude pracovat, že ano? To také, ale spravedlivě. O tom nepochybuji. A slyšel jste už někdy termín drobné poškození zboží? Ano, takhle pojišťovny označují ten náklad, který cestou nějakým způsobem utrpěl. Peter Romer ovšem říká, že k tomu u vás nedocházelo. Vypověděl, že to zboží většinou nebylo nijak poškozeno. Bylo přímo ukradeno. Vámi a panem Renkem. Řekl také, že jste to dělali už dlouho a že všichni přístavní dělníci raději mlčeli ze strachu o místo a taky o život. Peter Romer je lhář. Nikdy jsem nebyl obviněn z krádeže. Znáším námitku. Koho tu soudíme? Pana Moffitta nebo pana Renka? Přijímám. Přisahal jste tu, že jste vy a pan Renko byli spolu celý večer, je to tak? Ano. Takže jste byl pořád tam, kde byl on. To už jsem říkal. A čel kamkoliv. Měl jsem ho pořád na očích. Byl se mnou celou dobu. Poznáváte tohle, pane? Ne. Určitě? Určitě ne. Tyhle brýle totiž našli v ruce Tommyho Brennana po tom jeho smrtelném pádu. Ale víte, co je na tom divné, pane Moffitte? Ty brýle nemohly být jeho. Tommy byl krátkozraký
A tyhle jsou někoho, kdo byl daleko zraký. Víte, co si myslím? Že se Tommy nejspíš rval o holý život. Předtím, než ho vyhodili z toho okna. A myslím, že v poslední chvíli už věděl, že zemře, a proto strhl tyhle ty brýle z obličeje svého vraha. Protože doufal, že někdo přece jen odmítne uvěřit tomu, že se chtěl zabít sám. Že bude mít dost víry v něho a v jeho charakter. Nejste čistě náhodou daleko zraký, pane Moffite. Ty brýle snad mohou patřit komukoliv. Vážně? Doktore Kramere, postavil byste se, prosím. Poznáváte svého očního lékaře? Já nevím. Vaše dioptrie, vaše obroučky. Takže vy jste tam byl. To vy jste vyhodil Brennana z okna. Vy a Renko společně. Ale předtím jste ho nacpali kokainem a nalili alkoholem. A donutili jste ho napsat dopis o té sebevraždě. To ne. Ne, já jsem jenom chtěl vidět, o čem to s vámi mluvil. A Renko mu měl dát ten chlast a taky ten kokain, aby promluvil a měl ho trochu zmáčknout. Ale Renko se rozuřil, nesnášel ho. Vyhodil ho z okna. Já mu v tom bránil. Ty prolhanej hajze! On mi to přikázal! Klid! No, jasně! Nařídil, abych ho zabil. Přikázal mi, abych to udělal. Klid! Dostala jsem šek od pojišťovny, takže se teď můžeme přestěhovat k nám domů. Děkuju. Není za co. Je, mohl si uvěřit tomu, co říkali ostatní. Eriku! Už musím jít. Aliso, kdybyste s Becky cokoliv potřebovali. Tak ti zavolám. Děkuju. Eriku! Ahoj. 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 Máš tady teď co dohánět, víš, mladíku? Svět zločinu si totiž nevzal dovolenou, zatímco ty si klidně honil vrahy svého přítele, jasné? Ano, pane. Potřebujeme další svědectví ve Wilsonově případu. Ve 2 hodiny máš potom řízení kvůli té Jacksonově kauci a zatýkač na McKenzieho už taky spěchá. Všechno, pane? Ano. To je všechno, chlapče. Ne, počkej. Tohle ještě není všechno. Já jsem na tebe pyšný. No tak jdi už, sakra. Dělej! V českém znění dále hráli Antonín Molčík, Pavel Šrom, Barbora Munzarová, Helena Brabcová, Kateřina Pindejová, Ivan Jurka, Zdeněk Dušek, Karel Urbánek, Tomáš Kargr, Stanislav Lehký, Vladimír Kudla, Kristýna Skalová a další. Překlad Olga Pavlová, úprava Luděk Koutný, zvuk Martin Václavík, produkce Marcela Bártová a Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1997.